Milá tchýně, obracím se na tebe, aby si mi pomohla vyřešit moji situaci. Jsem máma 6 dětí a v rámci možností mají moje děti vše, po čem touží. Svým přítelem si ve výchově dětí nerozumíme. Proto potřebuji tvoji pomoc a nejen přežívat, ale také žít. Někdy si připadám jako dotace, ale to jen pro své děti, ale také pro svého přítele. Dotace do určitého věku dětí chápu, ale být dotací svému muži je prostě strašný. Přítel není akční a nevěří v lepší budoucnost. Starším klukům chyběla tátova láska a opora a člověk, na kterého by mohli být hrdí. Přítel se jim snaží pomáhat psychicky a mají v něm oporu už skoro 5 let. Nejsem dokonalá, ale věřím v lepší budoucnost a chci si někdy splnit své sny. Proto tě prosím, Moniko, abys dodala odvahu mému příteli, aby nebyl zatrpklý a žil. Děkuji, Zuzano. Já jsem tohleto zažívala velice dlouhou dobu. Člověk rád pomáhá, viď? No, to já pomáhám a je cizím. Ale všechno má své hranice, je to tak? Ona je fakt jako zlomena. Kdo tě nejvíc štve třeba? Starší syn? Při první naší konfrontaci rodinný se v podstatě složila, začala brečet. Co děláš? V začátku jsou klidné a potom vybuchnu. Moje minulost je to, že prostě jsem zažívala psychické a fyzické napadání. Nebudeš odpočívat, půjdeš rovnou do sprchy. Já prostě nejdu do sprchy, to je... Já jsem něco řekla, tak běž a nerozčuluj mě s tímhle. Běž a poslechni, že se to nebudeš předvádět tady. Ne, tak vypadni. Tak to polož a vypadni. No máš tady co dělat. Neposloucháš mamku. Poslouchám mamku. Co ti říkala? Že jasné, pane. Běž se za mnou, já se nebudu dohadovat, běž. Já jdu z baráku, dobře. Fajn. No, fajn. Ten moment jsem chtěla roztrhat svatební oznámení. Němu by to asi bylo jedno, kdyby jsem se zbalila a odešla. Najdeš v sobě, myslíš, ještě tu sílu, nebo si myslíš, že tu svatbu už nemáš ani chuť dělat? Mám koupený hodně věcí na svatbu, ale nevím, jestli to dokupem dokonce. Proč vidíš pořád ty věci tak strašně černě a pesimisticky? Co to je, že tě to ovlivňuje v celém tvém životě? Nebylo mi ani 18, byla jsem znásilněna. Já zdravím, tady je bod, to je, není možný. No, máme hodně dětí. Ahoj, tak 2 jenom? 6. 6? Teda je vás hodně. Tak jak se jmenuješ? Vanessa. Vanessa, krásný jméno. Já se jmenuji Zuzka Viktoria Lamačová. Aha, takže po mamce? No, jo. Mám 2 jména. A tady ten pidižvík? Tomášek. A to je vlastně nejmladší? Nejmladší, no. A kolik mu je? 2 roky. Můj první pocit, když jsem přišla vlastně k Zuzaně do domácnosti, takový lehký chaos, plno dětí, plno bod před dveřma. Představíš mi celou rodinu? Určitě, pojď Moniko dál. Dobrý den. Dobrý den. Nejstarší. Velký chlap. No, tak trošku. Takže jste chlap se jméno, počkej. Zdeněk. Ahoj. Tvoje jméno? Kamil. Dobře. No a tady? Tak přijde Radek. Ahoj Radku. Těší mě. Studený ruce máš, Radku, to znamená upřímný srdce. Zuzi, ty jsi mě napsala velice takovej dopis, plný problémů, který tě trápí a mě to velice zaujalo. Víš, co mě tam nejvíc zaujalo? To, že říkáš, že jsi jako sponzor. Já se ti musím přiznat. Já jsem tohleto zažívala velice dlouhou dobu. Ne s manželem, ale se svýma dětma. A umím se do toho vžít to, co ty prožíváš. Člověk rád pomáhá, viď? No, to já pomáhám a je cizím. Ale všechno má své hranice, je to tak? No.
A hlavně zjistíš, že vlastně jediný, komu nepomáháš, seš ty sama v podstatě. Tak já se taky plním sny, ale jenom po dlouhé době. Po x letech, jako. Že místo, takže třeba to, co ti přišlo výborný ve 30, ty si splníš nikdy až... Kolo 40. Tak, ale ono to mnohdy už potom není aktuální. Nebo víš, nemá to takový ten drive, jak co třeba cítila tenkrát, je to tak? No, tak je, no. První rozhovor se Zuzanou. Ona je fakt jako zlomená. Ona je tichá, tak pořád poplakává. To, co mě psala, ona opravdu cítí. Řekni mi, jak to u vás doma, tak tady, když vidíš holky, všechny děti, máš možnost, jak to funguje a co tě štve? Kdo tě nejvíc štve třeba? Starší syn a přítel. No, tak třeba jako z práce jsem třeba jako unavený, že jo, tak už jako nejsem ve své kůži prakticky, že jo. No tak už mě chytne tak... Na kolik tak, hodin chodíš? Na 8 hodin, od 10 do 6, no. Víš, já jsem si myslela, že to říkáš s takovým, jako že chodíš v podstatě na 12, víš, že teď většina lidí tak dělá... Tak někdy jo, někdy na ty 12 tam chodím. A víš, že máma v podstatě doma funguje, že tu 12 má každý den? Mně to jasný. Tak dobře, jdeš do té práce, přijdeš, seš unavený. A takže nemáš tu náladu dobrou. A kdo to slízne? Anka. Ona je nešťastná, ale všichni dělají, jako že jsou, že to je v pohodě, jenomže ta máma v podstatě si to myslí. Oni už jsou dospělí, měli by se tak chovat, ale bohužel se tak nechová, no. Čtve tě to? Se musím smrkat. Tak jako... Dobře, jako manka má pravdu, že jo, tak... A zase jako, že když něco třeba vyčtu, tak prostě za hodinu jako přijdu k ní, omluvím se jí prostě, že jsem tak nemyslel. Je pravda, že mě překvapilo, že Zuzana při první naší konfrontaci rodinný se v podstatě složila, začala brečet. Je to neobvyklý a je to vidět, že tohleto psychický trauma toho nerespektu z té mužské strany je tam až... Už moc. Radku, ty bys si chtěl, až tvé tě, že když tvoje budoucí žena něco řekne, že by to mělo platit a ty děti neposlouchají a tebe to štve? Jo. Co děláš? V začátku jsou klidnej a potom vybuchnu. Takže nerv. Když něco řekne, tak by to mělo platit. Souhlasím. Jenže ono, jo, jistě, jo. A ono nic. Řekni si to jednou, dvakrát, po třetí, no. Potom jsou špatný ideál. Ono není správné, abych já mu podkopávala autoritu, ale prostě nechci fyzicky jako nějaký spor, aby se vůbec někdy odehrál. Zdá se ti příliš jako horká krev jako v něm, že to, že zahřve a v podstatě tebe jakoby obhajuje, že nakonec se ti to jako trochu nelíbí, že by měl být větší diplomat, nebo co? Jak si to představuješ? No on přijde, oni neposlechli, takže přijde a je hned hnusnej, nebo fyzicky je jako napadne. Já bych si představovala spíš ne fyzicky na, jako takový napadání, ale spíš, aby vychovala s tím stylem, že dokáže nejen fyzicky jako ublížit, ale dokáže i obejmout a říct hezký slovo. Ne jenom prostě, hele, to si neposlechl, pojď sem, já ti dám přes zubu. To nefunguje, jako. No tady jde spíš o to, jako když jsem měl třeba i se strejnem jako tady konflikt, tak prostě mamka se mě zastala už a pak už to jako bylo úplně v klidu, no. Rád. Za to jsem tak jako děkoval, že jo. Ty říkáš Radkovi strejdo? No, tak... A nebo Radku, a nebo tati. Řekl jsi mu někdy třeba tati? Ne. Nejde ti to jako přes pusu, nebo táta přišel až příliš pozdě, Radek, do vaší rodiny, nebo čím to je? No, takhle, jako nikdy mě to jako nenapadlo, že bych mu říkal táta, jo, protože já mám svýho taťku jako v Brně, ale jako nerad to vídám, když to tak jako řeknu. Prakticky, že jo. Protože dost naši rodině oblížil, když tak řeknu. V rozhovoru s Monikou mě dojalo nejvíc to, že začal syn mluvit o naší minulosti.
prostě Moniku vidí poprvé, Monika se ho na něco zeptala a on jí odpověděl, co se děje. Protože nikdy si jeden ani druhý syn starší nesedl a nemluvil takhle se mnou, jak s Monikou. Už pro mě prostě slovo otec, taťka neexistuje. Já už vím, kde je ten zakopaný pes, viď? Minulost. Tak. Moje minulost je to, že prostě jsem zažívala psychické a fyzické napadání vůči, že mě napadal partner, zůstalo to ve mně, tudíž si nepřeju, aby prostě se fyzicky na, jako napadání teď, co se týče mých synů nebo ostatních dětí, prostě u nás odvíjelo. Dobře, takže my jsme se vlastně dostali k tomu, že zakopaný pes je minulosti, ale nicméně je tady Radek. A ty si musíš uvědomit, že Radek je normální chlap, který není žádný tyran. A když dost trošku propleskne kluky, tak je... Pomůže nám to, no. Přesně tak, to je úplně normální. Chápeš to? To nemůžeš nikdy srovnávat. Jsem strašně ráda a děkuju moc. Fakt hlavně tobě. Že jste mi otevřeli trošku oči, že i možná teď jste si vzájemně otevřeli oči, že jsme se k něčemu dostali a na tom letom my můžeme stavět a posunout se dál, ale já už teď si myslím, že to prostě dáte a že jste dobrá rodina. Teď jsem domluvila s rodinkou, řekli jsme si tam veškeré problémy, jsme si načrtli a najednou jsem na svý vlastní uši slyšela docela ostrou výměnu názoru. Nebudeš odpočívat, půjdeš rovnou do sprchy. Já prostě nejdu do sprchy, to já je... Já jsem něco řekla, tak běž a nerozčuluj mě s tímhle. Já jsem unavenej. No nevadí, sakra. Nevadí. Já taky. Do ložnice ale nepůjdeš. Takže. Ale já chci takhle spát. Nevyspíš se, běž se. Běž se vysprchovat a bude to. Já tě nepustím do ložnice, abys nebyl umytej. Běž se rovnou umyt. Nejdu, prostě jsem unavený, to se vypere, to je klasika, ne? Jo, tak to vypereš. Víš, se to vypere, prášku mám. Budeš to nebudeš. Běž a poslechni, že se to nebudeš předvádět tady. Ne, tak vypadni. Předvádím. Tak to polož a vypadni. No máš teď co dělat. Prostě já jsem unavený, já chci jako si odpočinout. Bude mě úplně noha, palec, já jsem tam marodil, ne? Nezajímá mě. Tvůj problém. Tak se běž umyt. Ne, prostě jen to bolí, to štípe. Já tam mám masičku. Ale já se nehodlám diskutovat, nebudu se s ním hádat, jdi se umyt. Ježíši Maria, tak se umí odpoledne, ne? Co? Ne, jako... ne, běž. Běž. A proč? Protože to mamka řekla. A mamka se poslouchá. Jestli se ti to nelíbí, vypadni. Jako je vypadnout, vydělává. Protože neposloucháš mamku. Poslouchám mamku. Co ti říkala? Že jsem měl sprchovat, ale já jsem prostě unavený. Ne, šels? Běž se za mnou, já se nebudu dohadovat, běž. Já jdu z baráku, dobře. Fajn, no, fajn, dobře. Tak... Běž. Dobrý. Zavři za svou dveře. Čau, dobrý. Ahoj. Musíkem to ale nevyřešíš, víš to. Tak jako co mám jinou dělat, že jo? Tak prostě mi se ten její styl nelíbí, že jo? To je hlavně jeho. A je to často? Tak jako když jako musí pochopit, že jako když jsem unavený z práce, tak prostě... No víš, je prostě bydlíš u vašich. No jasný, no. A prostě některé pravidla, které vaši řeknou, se prostě respektovat musí. Já vím, no, ale tak jako musí pochopit prostě, že já jsem unavený z práce, že tak my tam máme jako... To je prostě unavující práce, že jo. Víš... To vlastně, že ty nerespektuješ ty pravidla, že se s nich děláš dobrý den, že s nima mluvíš s oboma, hlavně s mámou, tak jak bez respektu. Tak jako kdyby to byl tvůj kámoš prostě, tak prostě ty přilejváš olej do ohni. Já vím, no. Že tohle uděláš byť jednou do týdne, tak prostě máte další dny zkažený a ty se vzdaluješ mámě. Prostě to, takhle to prostě nefunguje. Prostě se musím trošku hodit do normálu, no. Takže uvědomit si to předem a ne potom za hodinu a půl toho litovat. Přesně tak, no.
Ale hle, jsi ponoční, pojď se normálně osprchovat, pojď si potom odpočinout a já si pokesám s tvojí mámou. Mhm, dobře, no. Pojď. Zuzano, já jsem se ti takhle vzala stranou. Řekni mi, jak teď ty, bez všech, vnímáš svoji rodinu. Já si myslím, že jako fungující rodina jsme, ale hold, mě tam něco hodně vadí. No. Ona neselhává v té rovině těm děvčatům, ale co se týče manžela, synu, ona nemá sílu, je normálně psychicky na dně a nemá sílu už to s nima řešit, proto si mě, myslím, zavolala. Co ti ještě dál vadí, třeba na Radkovi? Na Radkovi to, že... nedokáže děti obejmout, říct jim hezký slovo. Ono by bylo pěkný, kdyby mu ty děti říkali táto, ale já to chci cítit tak, abych to viděla. Ne, abych prostě jenom to slovo táto, to takový nic, jako jo. Ale kdyby prostě obejmul a řekl, hele, jsem s váma rád, ale mám tě Zuzi rád, nebo mám rád Jardu, mám rád všechny děti a prostě takhle se jim věnoval. Nebo takhle, prostě aby tam ta láska byla takhle, abych to viděla. A nejenom to tak nějak jako... To slovo táto není slovo obyčejný, musí se to vidět. To obejmutí, pohlazení, já nevím, učit se s nima, když se to tak bylo, teď dneska to už není. Jak to funguje? Jak to funguje? On přijde a lehne si, vypustí ne. Tě? Nebo naopak? Pomůže mě s nádobím, nevím, většinou času, co jsme spolu, tak někam jezdíme, něco zařizujeme. Teď konkrétně, co se týče svatby, tak neustále jsme pryč, když má volno. Teď ti do toho skočím, jaký svatby? My se za 92 dnů budeme brát. A byla jsi oficiálně už požádaná o ruku, nebo ještě ne? Tak... Jenom takové jednoduše. V jeho stylu? Nějakým, že to nebyly ani ty pravý zásnuby? Byli jsme v klenotnictví a kdyby se ti tam prstinek, tak si ho vem, to máš zásnubní. Takže žádná romantika. Ale štve tě to, já to na tobě vidím. No tak to... Představovala jsi to jinak. Asi jo. Ona si myslí, že pouze ta svatba vyléčí ten pláč, ale tak to není. Je to jeden z kroků. Ale nicméně užijete spolu tak dlouho, jako kdybyste v podstatě... Skoro 5 let. Ano. Co váš vztah? Zásnuby nic moc? Spíš nic než moc? Tak jak to je? Jak je to mezi váma? Citově? Teď posledních 14 dní hodně napjatý. Hodně? V nedělu přišel z práce domů a sedl si s holkou na 3,5 hodiny někde. Snad jenom sedl, když budeme tomu neříkat. Ono by to tak ani nevadilo. Ať si třeba sedne i já se můžu jít bavit, ale každý si myslí, že žádlím, ono to žádlivost není. Ale já tady čekal s jeho synem na televizi a on si přišel až v 1 hodinu místo o 10:30. Dobře, tak já si ale zavolám teď Radka. Mm-hmm. Radku, já jsem se tě pozvala sem a chci ti hned na úvod říct, že jsou dvě věci. Budete mít svatbu. Promiň, já zvyšu 3 věci. Ta první věc, řekni mi k tomu, proč se toho jakoby nezúčastňuješ. Jakože se nechceš ženit, že si to do toho... Ženit se chcu. Tak proč nepomáháš? Jak? Já jsem schopný zkomplikovat cokoliv, jakkoliv. Když něco vymyslím, je to špatný, nebo se to nedá zkombinovat. Když už mám něco, někdo vymyšlený, jak by to mělo být, tak ho nechám a to dodělá, než abych mu překážel a komplikoval život. Samozřejmě, že vy jako mužský nemáte takovej vkus, ale musíte dělat, že se maximálně snažíte, že vás to zajímá. Prostě potom dělat, to je. Ano, většina chlapů to dělá. Víš, proč to dělá? Protože to svoji ženu milují. Je to tak, Zuzi? Jo, je to tak.
Já si myslím, že pro Zuzanu je svatba důkazem toho, že Radek, který neumí dávat svý city najevo, takže projeví vlastně tím, že si jí vezme. Ty máš lepší organizační schopnosti než já. Jsi to vymyslela, víš, jak by to chceš udělat, tak si takhle to udělej, se přizpůsobím. Ale je to špatně. Musíš se udělat spolu, co tam chceš. Mi to je jedno, aby to bylo pěkný, aby se líbí všechno. A jsme zase v sobě. Že já nepomážám, je to jedno, nebo to se mi líbí a musí to být dávat dohromady pěkně, ano. A to nejde. Když to má vymyšlený, tak a to udělá. Já ji nebudu překážet. On je takový hádavý ty, viď? Takový cholerik. Ty jsi cholerik. Ty někdy musíš ubrat a dát do toho, víc toho křiku, víc toho citu. Ne, ty vůbec nekřičíš, já jsem trošku ohluchla, ale jinak dobrý. Druhá věc. Jak jsi svoji ženu požádal o ruku, tak to mě teda položilo. Zuzana je z toho smutná. Je ti to Tak to mi není. A víš, že ta chvíle se třeba nedá vrátit zpátky, nebo dá? To se nedá vrátit. Protože už se to stalo. Tak. Pokud není stroj času. A třetí věc je to, nejsou věc. Že před svatbou jdeš na kafé, no na kafé, to už není kafé, jedna hodina příchod noci není kafé a nikdo tě hlavně neví, že jsi jenom seděl nebo proběhlo něco víc. To je jednoduché, když říkám, že jsi byl na kafé, tak jsem byl na kafé, jenže to byl problém, že všechno chlap žensko nemůže být. Všechno skončí v posteli. 3,5hodinová káva noci není káva. Ten moment jsem chtěla roztrhat svadební oznámení. Němu by to asi bylo jedno, kdyby jsem se zbalila a odešla asi. Jedno by mi to nebylo. Ztratil by dalšího syna. A on to ví, ale tak to přesto všechno udělal tohle. Najdeš v sobě, myslíš, ještě tu sílu mu dá další šanci, anebo si myslíš, že tu svatbu už nemáš ani chuť dělat? Jseš na hraně? V tom rozhodnutí? Mám koupený hodně věcí na svatbu, ale nevím, jestli to dokupem do konce. Když pozměníš nějaký ten přístup k Zuzaně a ona uvidí nějakou změnu, tak třeba začne uvažovat, že ti tu šanci dá. Že to stojí za to. Že to stojí za tu svatbu a společnou cestu životem. Promyslíš to? Promyslím. Stojí ti za to? Stojí. A stojí ti za to já nebo syn, že budeme spolu? Všichni. Tebe fakt tuhle tu chvíli nenapadne, co bys si mohl udělat? Třeba teď, že někoho obejmeš? Je to tak necítíš? Je tady stojí, sedíš, jako pecka, kmaš ti ruce. Vůbec je to jako nesepne? A ty ji neobejmeš? Ale přitom říkáš, že jí miluješ. Jo, miluju. Tak jí to ukaž. Co pak se za to stydíš? Někoho možná obejmout? Jo. Možná už jo. To je to. A proto to je ono. Takhle přesně jsem si to představovala. Radku, ty, když jsme mluvili společně se Zuzanou, tak si tam správně řekl, že se něco bude muset změnit. Řekni mi konkrétně, co jsi udělal pro to něco změnit a co konkrétně ti řekla Zuzana, že je blbě. Co konkrétně? Říkal jsem, že půjdeme na večeru o tom, že ne. A že to není něco, nevím, co mám udělat, co zlepšit, nebo... Chceš říct, že jsi Zuzaně řekl, pojď miláčku na večeři a ona ti řekla, ne, nepůjdu? To mi netvrď. To ne, řekli jsme, kam a proč, nač a... Dobře, tak večeře. Večeře nedopadlo to, co dál? Prstínku nebo takovému, to jsem se nedokopal a
A když jsi se dokopal, tak tím tak bylo pozdě. No a ještě k tomu blbě, no. Když už jsem na to měl, tak se to udělalo něco jiného zase a bylo to tak dál, no. Jak jste se seznámili? Předpokládám, že jsi k ní asi nepřistoupil, nepropleskl si, říkal čau, já se s tebou chci chodit, jmenuji se Radek. Tak jak to bylo? Jak jsi jí dobýval? No, první to byla, když jsme odjeli do Lechovic na kávu. Zajímalo tě určitě, co ona říká? Byly tam dlouhý rozhovory, nebo jste si neměli co říct? Tak dlouhý, taky normální rozhovory. Ale zajímalo tě všechny její pocity. Zajímalo mě to. Bylo to jiný, nebo kecali jsme o všem, no. A teď už jsi jako trochu línej, víš? Možná s tím způsobem. Co intimní život? Dřív jste se určitě milovali často, bylo to úžasný, jak je to teď? Nic moc, velké přestávky. Není to takové, jak to bývalo. To by to nějaké oživení, jo? No a není to oživení, hlavně to, že dáš průchod svým citům. Tam, jak jsme spolu vlastně seděli, tak Zuzana asi 10 minut byla v podstatě zhroucená. A já byla tím impulzem tomu, aby si ji obejmul kolem ramen. Totiž dotýkat se toho druhého je strašně důležité, uvědomíš si to? Teďka jo, ale předtím mi to takhle připadlo, nebo nenapadlo mě to. Můžu ti poradit? Mhm. První věc, kterou začni dělat, začni se dotýkat svý ženy. Když už tomu Radek došel, že musí něco změnit, i když se vymlouvá, tak bych mu tu šanci dala. Musím něco udělat. Když se to tak geniálně spacuje, to musím mají nějak napravit. To je slovo chlapa. Hmm. Takže mi na to dáváš i ruku? Klidně? Klidně. Před celým národem? Klidně. To je ale závazek, jo? Nebyl by to pro něj poslední. Tak pojď, já to takhle vím. To taky. Snad pochopí to, že se musí pro to něco udělat. Že je ten poslední čas, kdy to může zvrátit. Takže když se bude snažit, poslechne to, co mu člověk říká, tak si myslím, že sklidí to ovoce. Zuzi, tak jako jsem teď tady s tebou, tak jsem si šla popovídat s Radkem. A i když věci vidíš vždycky v podstatě černě, tak tě překvapím. Radek se uvědomuje ty věci. Řekni mi, proč to pořád nechápu. Proč, ať vidí, že jsem přišla, že se věci dávají do pohybu. Proč vidíš pořád ty věci tak strašně černě a pesimisticky? To už není o současnosti nebo krátké minulosti. Já mám pocit, že tohle, ten tvůj postoj je zakořeněný hluboko v tvý minulosti. No, je to pravda. To se mě hodně stalo, hodně škardých věcí, takže jsem si zažila od svých necelých 18 let hodně krutý období. Co to je? Že tě to ovlivňuje v celém tvém životě? Nebylo mě ani 18, byla jsem znásilněná. Můžu tě aspoň chytnout za ruku, protože to je sedět od tebe tak daleko při tom, co jsi mi ty řekla, za hrůzu. Já se to neumím představit, že by se mi to stalo. Já si myslím, že už těch hrůz ale stačilo. To je hodně bylo. Takže ne, že bych jako nechala tomu spát, jako, ale jsou dny, kdy se to občas vybaví. A tím pádem pro všechny jsou asi vyrovnaná osoba, nebo nevím. No já jako, si myslím, že jsi vyrovnaná na to, co jsi prožila, teda ještě dost teda. Jsi statečná. Dneska jsem zvlášť mluvila s Radkem. K ničemu jsme došli, chce to změnit. I jsem mluvila se Zuzanou. Tam je to daleko složitější. Zjistila jsem, že její postoj se netýká jenom
přítomnosti nebo krátké minulosti, ale zasahuje do hluboké minulosti. Myslím si, že to tam bude daleko složitější, protože to, co ona prožila, to člověka, hlavně ženu, poznamená na celý život. Ale budu se na ní zaměřovat, budu s tím pracovat. Jsem ráda, že mi to řekla a udělám maximum pro to, aby se její myšlení změnilo. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. Jak jste se vyspali, rodino? No. Těžká noc, nebo co jste včera dělali, když jsem odešla? Přemýšleli jste o tom, co jsme vlastně ten den prožili, o čem jsme mluvili? Deníku, ale jo. Ty tak pokyvuješ hlavou. Přišel jsi domů a třeba pokecal s vašima, že takhle to nejde, nebo? Mhm, promluvil jsem si. A co vy dva, bavili jste se večer, nalili jste si vínečko, udělali jste si víno pohodu. Víno jsme si nenalili. Jsme byli tak unavení, že jsme vezli o to. A pokecali jsme a věřím tomu, že jsme nastartovali lepší etap. Těšíte se na dnešek? Tak je nový den, tak nový začátek, nový den, tak no, uvidíme. Určitě, no. Jezdíte jak často třeba na výlet? Jednou za měsíc, jednou za týden? Jak to máte nastavené? No tak, možná tak jednou za půl roku nebo jednou za rok. Všichni. No, to je hodně málo. Tak já mám pro vás dneska takové překvapení. Takže který děti jedou s náma, s rodičima? Dobře. Tak jo, tak půjdem. Jste připravený? Jo. Tak jdeme na to. Tak jdeme. Tak, rodino. Asi jste pochopili, že jdeme na koně. A já bych chtěla, abyste si to dohromady užili, abyste si vzájemně i pomáhali, aby prostě mezi váma byla ta komunikace, cítit ta prostě ta sounáležitost, ta láska, to, že prostě konečně jste spolu a není to jenom jednou do roka. Jako bonus vám tady rozdám něco pro koníky. Počkej, co mám kolem můžeš teďka? Tatínkovi a ano, tak do pasičky. Ne, právě se dívám. A kluci, chci to rozdělit. Dáš to? Tak brácha. Tak jdete na to? Jdeme na to. Pro mě ježdění na koni bylo skvělý. Byl to hodně, z začátku jsem se bála, ale byl to hezký zážitek. Hup. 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 Já taky, ale fakt... Hup. Máte mám nohu. Fotra, ty jsi. Počkej, stůj. Bata. No, dobrý. Ten moment, když mě přítel dával z koně dolů, tak jsem jako co první, tak to bylo, že už trénuje, jako, když mě chytne jako nevěstu. Za několik dní. Jak se ti tady líbí? No tady je pěkně, jako když se můžu svést. A to, že jste prostě tady všichni a že si to užíváte. Řekni, třeba jízda na koních nebo tohleto, plno žen to má hrozně rádi, ty koně a tohleto. Je tohleto jako tvůj největší sen nebo? I tohle je jeden ze snů, že jak bude domeček, tak bude prostě dcera chtěla koně. Kdyby to byl menší kůň, ale chtěla koně. Mm-hmm. Jaký je tvůj prostě sen? No, domeček. A nějaké ty výlety, jak takhle, než se tohle splní všechno, tak prostě ty jsi mi říkala, že pro tebe je důležitá právě ta svoboda. Já jsem není... s motorkou, na to chci, takže motorka? No. Je to ten pocit té svobody toho větru to ve vlasech? No to určitě, ale když prostě už je to na mě moc, tak se projet aspoň. Máš na to vlastně papíry na řidičák, na motorku? No, zatím nemám. Papíry jsou jedna věc, ale je vlastně ta motorka? No, zatím není. Zatím není, jo.
Takže nemáš papíry, nemáš motorku, takže tobě zbývá jenom ten sen prostě jako. Jenom ten sen. Můžeš si vystrčit jedině hlavu z okna, když je teda vítr a představuj se, jak máš ten vítr ve vlasech. Jo? Tak. Dobře. Já už tě teď nechám, nechci ti ubírat ten čas společný s rodinou. Vrať se k ním a prostě si užívejte tak svůj den. Tak jo, děkuju. Ahoj. Tak jo, děkuju. Jak se vám tady líbí? Nejsilnější zážitky. Ty jsi takový koňák, ty jsi byla i na koňském táboře, tak co, jak se tě to tady líbí? Mně se to hodně líbilo. Hele, co tobě se líbilo? Mně se tam jeden moment líbil. Co se ti nejvíc líbilo, Zuzi? No. Jak jsi mu dávala koně? Já bych jsem sedala, no. Tak to, a bylo to takový pěkný. A šlo ti to? No, takový pocit, teda ten moment jsem se bála, jo, ale pak už to bylo dobrý. Ten pohled z koňského hřbetu, jaký to je? Je to pěkný pohled, akorát je problém se tam dostat. Pro nás menší lidí. A dal se dobře. No, dal jsem to, prostě jak housenka. Já jsem na tobě viděla, že si to teda neskutečně užíváš. Tak byl to příjemný, klidný kluk, dal se to, bylo to pěkný. Tak toto byl náš největší zážitek za poslední dobu, kdy jsme byla celá rodina. Chcete, aby tyhle ty vaše chvíle, přece jenom jste se prostě domluvili, a i když všichni děti nebudou moc, tak necháte si ten čas sami pro sebe? Zavedete to jako zvyk ve vaše manželství? Určitě jo. Zvyk to. Spíš využijte volného času. No, který je málo. Který je málo. Aby jsme byli všichni spolu, no. Rodinný výlet Zuzany s dětma a s Radkem se hrozně povedl. Viděla jsem na jejich tvářích úsměv, emoce, sounáležitost v rodině. Moc se mi líbilo, že Radek převzal poprvé tu roli otcovskou. Je mezi váma taková větší harmonie? Jsme si blíž. Je to takový spojení. Taková větší sranda. Sranda, blížili jsme se? Blížili? Já nevím. Jo? Myslím, že jo. Zlepšili jsme se. Jo? Víš, jo. Každá chyba se musí zlepšit, že jo? No, myslím, že to splnilo přesně to, co mělo. Užijte si to, mějte se a zítra se uvidíme. Dobře, zatím ahoj. Myslím, že pochopili, že hlavně to není, že jsou to koně nebo zoo nebo něco, ale že je to o té rodině, o tom udělat si ten společný čas a užít si to. A o tom je ta rodina. Máme před sebou třetí den, poslední, ale než ho zahájíme, tak jak jste měli ještě včera den, jak jste si to tam užívali? Ne? Tak stránka. Bylo tam super. Děcka se ještě bylo blíž s těma koníma. Bylo to bomba. Zdeňku, teď otázka pro tebe. Ty ze svého úhlu to vidíš jak? No tak jako já si myslím, jako, že když jsi jako přišla od té doby, takže prostě už je to jako v klidu. Už jsme se jako padli do oka a už se jako ve všem rozumíme, no. Zuzano, ty jsi člověk, který viděl nejvíc věci černě, proto jsi mi napsala. Změnilo se to? Určitě se to změnilo. V čem hlavně? Že Radek přišel, objel mě, jak včera, když jsme šli spát, dal mě pusu. Už to není takový zatrpělý člověk. Tohle ti to projevování prostě to těch emocí ti chybělo a je pro tebe? To chybělo, no. Radku, já bych se ti vzala vedle
a něco bych tam s tebou, jenom s tebou chtěla probrat. Můžeme? Dobře. A ty, pro tebe je to pořád ještě překvapení, dnešní den. Zavolala jsem se tě sem, Radku, protože jsme se bavili spolu na hřišti vlastně o tom, že jedno z největších proher máš něco v sobě. Víš, o čem mluvím? Tak, co jsem si měla, tak největší prohra bylo to nepovedené zasnoubení nebo požádání o to. Tak, ty jsi mi i dokonce řekl, že čas se nedá vrátit zpátky. Nedá, pokud není stroj času. A my jsme možná takový stroj času. Co bys tomu řekl? Dobrý, vrátit toho 14 dní zpátek. Chtěl bys nebo, to? Bo to jeden stačil by možná. Jo? Takže máš chuť to vrátit zpátky a udělat to prostě s noblesou? No, to by stalo za to. Líbilo by se ti to? Líbilo by se to. Tak pro dnešní den jsme si připravili to, že ty budeš mít tu šanci to udělat znovu. Vrátíme se v čase. To je dobrý. A když se to osvědčí, šlo by to vrátit i o roky nazpátek? To že, ne. Že by si ubrali roky? Až tak ne, ale myslím si, že jo, tohle to. Úžasná šance. Tak sej, vezmi nějaký nejlepší šaty, který máš, který se ti zdají pro tohle tu příležitost hodný a budeme to zrealizovat. Vrátíme se v čase. Dobře. Radku. Stroj času neexistuje. Sice neexistuje, ale to vypadá moc pěkně. Ale všechno se dá napravit. Napravit vztahy s rodinou, s dětma, s manželkou, nebo v tom případě s budoucí manželkou. A musím ti říct, strašně ti to sluší. Zvolil si to úplně přesně. Je vidět, že ti na tom hrozně na té chvíle záleží a že to chceš napravit. To jo. Akorát chybí tomu jedna maličkost. To podstatná. Přítelkyně. A můžu pro ní skočit? Samozřejmě. Hrozně ráda. Ahoj, miláčku. Ahoj. Teď máš jednu menší pozornost. Děkuji. Když jsme se Zuzanou přišli do restaurace a otevřela jsem dveře, tak Zuzana byla naprosto v šoku. Byla zaskočená, překvapená. Odehrávaly se v ní ty nejsilnější emoce. Tohle jsou ty zásnuby, které jsi si přála. Takhle by to mělo vypadat a Radek to zkazil, viď? No, to tak. My jsme se s Radkem domluvili, že to napravíme. On si to strašně přál, protože tě hrozně miluje. A já jsem to ráda pro vás dva připravila. Tohle je už chvíle, která je jenom o vás dvou. Užijte si ji a ty dělej všechno pro to, aby byla šťastná. Budu se snažit. Děkuji. A vítám vás u vás. Tomáš, háčněte si ke mně. Jdete ruku v ruce. No, ono je to hezčí, že jo? No jasně. První můj dotaz. Řekla jsi ano? Řekla. Takže bude svatba? Bude. Já jsem strašně ráda, že jsem za váma přijela, že jsem tady s váma mohla být. A
že jsme udělali velký kus práce a postavili jsme ten pomyslný svatební dort, a který má, myslím, už dost pevný základy. A že vaše děti už jsou opravdu vaše, nejenom tvoje. A všechno má svůj začátek a konec. A ten je právě teď. A já bych ti tady dala první obálce. Máš dopis ode mě a nějaké instrukce, kterými se řiď. V druhé obálce máš ode mě dárek, kterým se ti snad splní tvůj sen. A venku čeká překvapení, který máš zaplacený na půl roku. Užij si to a držte se, nepolevujte a já vás třeba někdy přijdu zkontrolovat. Takže moc děkujeme. Můžu? Prce, ty taky. Těšil mě, sešla. Víte se. Ahoj. Naschledanou. Tak budeš číst, čtí. Milá Zuzano, dopis, který jsi mi napsala, jsem hned pochopila jako tvůj poslední výkřik do tmy. Křičela jsi kolem sebe, ale nikdo tě neslyšel a neviděl. Proto jsi sama nabyla pocit, že jsi duch, který se dusí a nedokáže se nadechnout. Všechno v tvém životě ztratilo barvu a ty jsi se postupem času smířila s tím, že život se je šedý a vždy nepocítíš teplo barev kolem sebe. Tvůj život nebyl nikdy lehký, ale rodina, kterou máš kolem sebe, tě potřebuje a miluje. Proto musíš udělat tlustou čáru za minulostí, přestat být neviditelným duchem a zhluboka se nadechnout čerstvého vzduchu, který je v tvým případě naději. Není důležité je slyšet, ale cítit. Máš čistou a otevřenou duši a jsi ochotná obětovat pro štěstí tvé rodiny vše. Když by si někdy stávala s pocitem, že jsi sama, stačí se podívat kolem sebe. Ve druhé obálce máš překvapení a teď jdi před dům a tam najdeš další. Dárkový poukaz na autoškolu A a B pro mě. Tak a pospojím dnes. Jako dárek pro Zuzanu jsem zvolila něco, co mi utkvělo z našich rozhovorů. Únik z domova, ze stereotypu a zažij pocit svobody. Tak toto je ten tvůj mazlík. Jak se ti líbí? To si vždycky přála. Ale to pěkný na půl roku. A vím si to, máš největší motor, co mají v autě. Počítej, pěkný mazlík. Slunce, pojedeme. Pomalu, jinak si dáš se orgány. Pěkný mazlík. Spokojená? Moc. To je první vstup do našeho manželství. Další příběh rodiny mám za sebou. Udělali jsme velký kus práce. Jsem ráda, že se nám to podařilo. A vy diváci, který náš pořad zaujal a chcete změnit svůj život, zavolejte mi a já ráda přijdu k vám domů a udělám vše pro to, abych vám pomohla.